Vážení pánové, vážené dámy, skuteční hosté. No ale pokud svítí, musím natáhnout. Doufám, že nebudu muset překřikovat si, kteří nemají dostatek piety tady před rakví iluzí a šancí z roku 89. Já se přiznám, že jsem dlouho váhal, než jsem se nechal přemluvit kolegy, abych sem přišel dnes vystoupit, protože jsem 17. listopadu 89 nebyl v České republice, byl jsem tehdy ještě stále v britské emigraci. Je ovšem pravda, že jsem odtamtud 20 let pomáhal české opozici a byl jsem v úzkém kontaktu s Petrem Můlem, který právě hovořil, nebo s Jiřím Dienstbierem, seniorem a dalšími. A pak jsem se vrátil jako první tzv. Český reemigrant 25. listopadu 89 a na letenské tribuně jsem se potkal s Petrem Můlem, který byl krátce předtím propuštěn z vězení. A chtěl jsem mu popsat můj výslech na ruzínském letišti, ale Petra to tenkrát nezajímalo a prohlásil, že teď se každou hodinu dělá historie. A historická událost to tenkrát bezesporu byla. A není proto divu, že dala podnět mnoha iluzím a nesplněným očekáváním. Po několika dnech práce ve Špalíčku v kolektivu velmi heterogenního občanského fóra se mě známý britský reportér BBC ptal na můj odhad příštího vývoje a já jsem říkal, myslím si, že to bude... že to bude tečerismus s lidskou tváří. Mýlil jsem se. Tečerismus tu tenkrát ODS pod vedením Václava Klause skutečně založila, ale lidskou tvář to skutečně moc nemělo. Domníval jsem se tenkrát naivně, že po několika generacích se to tu změní a lidé si zvolí nějakou formu kombinace sociálně spravedlivé společnosti a demokratických pravidel. Ani to se nestalo. Žijeme ve státě, který není schopen zajistit občanům práci a není schopen zajistit lidem důstojné životní podmínky. Díky 20 letům, které jsem prožil v Anglii pod vládou Margaret Thatcherové, jsem netrpěl přehnanými iluzemi. Jsem netrpěl žádnými přehnanými iluzemi o tom, že tu bude fungující fantastická demokracie, nebo že volný trh bez přívlastků tu zajistí blahobyt. Stejně jako Churchill se domnívám, že demokracie je nejlepší model ze všech existujících špatných modelů vládnutí. Ale demokracii nemůžete redukovat na to, že jednou za 4 roky vhodíte volební lístek do urny. A není to ani diktatura parlamentu, kde poslaneckou většinu je třeba poslechnout, jak napsali v Respektu. Dnes pozbýváme iluze, které tenkrát po svém zvolení prezidentem mocně pozbudil i Václav Havel, který tenkrát slíbil, že podpoří vše, co povede k lepšímu postavení dětí, starých lidí, nemocných, žen, těžce pracujících a vůbec všech občanů, kteří jsou na tom z jakýchkoliv důvodů hůře než ostatní. A řekl, že žádné lepší potraviny či nemocnice nesmí být výsadou mocných a musí být nabídnuty těm, kteří je nejvíce potřebují. A slíbil reformu, která nepovede k velkým otřesům, nebo k nezaměstnanosti, nebo dokonce ke ztrátě základních sociálních jistot. Na pořbu těchto iluzí nemá smysl plakat. Bez nich
budeme méně naivní, lépe informovaní, poučení a realističtější. Nedáme se opít rohlíkem ani vábením nějakých nových, novodobých, pocitivých mesiášů, anebo starými, skorumpovanými politiky. Místo dávného král je mrtev, ať je král, bych chtěl zvolat. Iluze o demokracii ze sametové revoluce je mrtva, ať je skutečná demokracie. A nebo aspoň, ať je naše nekompromisní úsilí ochromenou demokracii a nemocný sociální stát oživit a zachránit. Líbily se mi vždycky slova Jiřího Wolkera, že snilze zabítím, že budeme realizovat. 17. listopad 89 dal poput mnoha snů. Měli bychom je společně zabít tím, že je realizujeme. A to bez iluzí, bez korupce, bez manipulace, klamu a s plným respektem k potřebě zajistit důstojné podmínky pro všechny občany. Aspoň těm, kteří to bude ochotni poslouchat, děkuji za pozornost. Tak, děkuji Honzu Kavanovi a děkuji všem, kteří dodrželi aspoň takové elementární zásady. Já si myslím, že v druhé části uslyšíte skutečné názory jednotlivých iniciativ i stran, které se chystaly na přípravě. A tam si myslím, že je to správná chvíle vyjádřit své názory. Takže teď vás poprosím, abyste si ještě vyslechli krátký smutný šuroje posledního, třetího řečníka, kterým je Jiří Nezmír.